Čili teď tady padnul dotaz na ty dnešní fitness influencery. Pojďme se na to podívat, probereme nějaký ty celosvětový, nějaký ty i český. V každém případě fakt je ten, že v dnešní době těch fitness influencerů není moc. Taková ta scéna, kdy jsem tam byl vlastně já, potom Grznár, pak dlouho nic a ještě Filip Grznár, ta je bohužel nenávratně pryč. Takhle, za mě tam byl, že třeba ještě, já nevím, Vojta Korytenský, výborný profík, Milan Šádek, to samý, že jo. Eagle, ty vole, ten taky jako už měl, jako nemá jaký měl zkušeností, jo. Byli tam lidi, kteří prostě, buď to měli odzávoděno, byli nějakým způsobem už v tomhle tom fitness a v tomhle těch sportech kolem té silové hry, byli nějakým způsobem už hodně angažovaný. Dneska je ta scéna taková nevýrazná z toho důvodu, že prostě ty lidi, kteří tam jsou, tak jsou to prostě úplný nuly. Nebudeme chodit kolem horký kaše, pojďme se na to podívat. Teď asi největší téma celosvětově je ten ocas Šulek. Šulek, já nevím, jak se jmenuje dál. Je to mladý kluk, já nevím, kolem 20, tuším, že točí zajímavý videa, točí amatérský videa, což je to nejlepší, to vás zajímá nejvíc, jo, to prostě lidi baví nejvíc, já jsem vždycky taky točil amatérský videa, nikdy se neměl žádný super střih, prostě a jednoduše, když seš osobnost, lidi sledují tebe, když seš sráč, lidi sledují video, jo, prostě jak ho máš natočený, jak ho máš nastříhaný a tak dál, proto já jsem vždycky točil jenom obyčejný prostě videa bez nějakých speciálních střihů, efektů a tohle z těch píčovin, protože lidi zajímal Grznár. Sam Šulek dělá to samý, což já velmi pozitivně hodnotím, jo. Za mě je to úplně super věc. Co se týče toho Sama, tak on je vlastně svým způsobem takový ten odstrašující případ, co se týče typky. Jo, určitě si všimli, že on jak začal sypat a ještě do toho, co je teda naprosto strašný a co absolutně zavrhuju, to, jak on propaguje, jak on žere. Jo, on chlastá mlíko třeba. On žere jak dobytek, pochopitelně na sypce to jde, aby žral jak prase a byl si vysekaný. To samozřejmě normální člověk, který v životě nesypal, tak to nepochopí. Takže tím už jako zkresluje prostě nějakou realitu. Jo, že on prostě tam žere, vole, úplný a je vysekaný a velký. Lidi, tohle není realita, takhle to bez sypky prostě nejde. V úzovkách ani na sypce, Bůh ví, jak ten člověk vyloženě prostě se stravuje a tak, normálně v reálu. Propagovat to, že žeru jak prase a sypu jak prase, to je sra... Nejdůležitější na tom je to, že ten člověk fakt jako to dělá špatně, jo. Podívejte se, on má ksich, ty vole, jak měsíční krajinu, ty vole. Protože prostě špatně sype a špatně žere. Má 100% vysoký estrogen, estrogenák, já se třeba divím, že nemá gynekomastie, jako, ale to přijde časem. Je Sam Šulek za mě, jo, je to v pohodě mladý týpek, který dělá něco, co je sledovaný, na druhou stranu za mě je to fakt z toho důvodu, že prostě špatně sype a je to prostě špatný příklad pro všechny, co by chtěli sypat prostě. Jo, takhle by to vypadat nemělo. Já jsem to třeba uměl a všichni měli hrozný problém s tím, když si mě lidi brali příklad. Aleš Lamka. Přátelé, Aleš Lamka, nikdy jsme spolu neměli žádný spor, i když tenkrát jsem se nějak doslech, že tam něco na mě trousil nějak. Nebudu to nějak řešit, není to člověk, od kterého bych si nějakým způsobem cokoliv bral vážně. Aleš Lamka je hodnej, slušný kluk, relativně dobrý sportovec a co se mi na něm líbí, že jak nasypal, tak to přiznal, řekl, hele, doteď jsem naturál, teď jsem to nasypal a aby ty lidi reálně věděli prostě, jak to je. Aleš Lamka od té doby, co nasypal, tak zjevně mu to nesedí, nebo prostě, jo, to je další důvod, jo, tady, jo, ten on je jakoby odstrašující případ pro sypku. Jo, prostě ta sypka, respektive lepší byl, když nesypal, tečka. Takže aspoň reálně vidíte, že to jako není úplně, když to s tím neumíš, tak to nedělej. Co se týče Aleše, u Aleše je jeden zásadní problém, že cvičí doma. Přátelé, nikdy necvičte doma.
trénink logicky funguje tak, že to je jakoby stres pro tělo. Až tam lepší vybavení ve fitku, víc seš tam ve stresu, i když se jako ti to nepřijde, jo, ale prostě seš v cizím prostředí. Jo. Prostě nikdy necvičte doma, prostě to je nulový progres, nikdy se doma nemůžeš nějak zlepšit. To je daný. To je všechno, co k tomu řeknu. Tak, to je lampka. Teď v tom kontrastu s tím Sulkem, tam chudák plakal, že všichni sledují Sulka a lampku ne. Aleši, není to o něčem jiným, než to, že Sulek umí udělat virál. Jo? Sulek prostě dělá některé věci podobně jako já, prostě je to osobnost, aspoň trošku, i když tak je to estrogen nějak podělaný, ale nějakým způsobem umí upoutat. Ty, Aleši, seš malinko uspávač hadů prostě, jo? Ty prostě seš inteligentní člověk, který prostě nemá takovej ten dar, jako má třeba já, jo? Prostě nemluvím jako čistě o té kontroverzi, ale prostě nejseš tak silná osobnost. Jeď si svoje a neplač. Kuba Angel třeba, ty vole, nějaká nula, co byla jednou na závodech, je Honza Krasinský, tyhle ten Kvítek, ty vole, ten ať se probere, ty vole, to je tak strašně mimo mísu, ale ten dokonce i mě si tam někde bral do držky. Vole, to jako kdybych já, ty pičo, vole, začal, vole, hodnotit, ty vole, a hejtovat Kolemana, no tak to bych se, vole, musel praštit do hlavy, ty vole, vůbec to ne, aby něco takového dělal. To je všechno, neposlouchej techno. Dar.